Ty jsi anděl? Anděl? Vesmírní piloti o nich vyprávějí. Jsou to nejkrásnější bytosti na světě. Myslím, že žijí na měsících Jego. Poslouchám všechny obchodníky a piloty, co sem přijdou. Jsem pilot, víš, a jednou odtud odletím někam daleko. Celý život. Budu, mami. Slibuju. Pár jich mám rád. Ale u jednoho pořád nevím. Myslím, že systém nefunguje. Potřebujeme systém, ve kterém spolu politici diskutují o problému. Dohodnou se, co je pro lidi nejlepší, a to udělají. Já je zabil. Pozabíjel jsem je. Jsou mrtví. Úplně všichni jsou mrtví. A nejen muže. Ale i ženy. A taky děti. Jsou jako zvířata. A já je pozabíjel jak zvířata. Nesnáším je! Zaměřil ho R2. Mistře, loď generála Grievuse je přímo před námi. A je v ní plno supých droidů. Tohle to bude zábava. Přinesl jsem mír, svobodu, spravedlnost a bezpečí svému impériu. Nenuť mě, abych tě zabil, pokud nejsi se mnou. Jsi můj nepřítel, tak to zkus. Měl jsem tušit, že Jediové chystají převrat. Já poznal, že zlí jsou Jediové. Jsi trochu zbrklá. Jako Obi-Wanova padavanka bys neuspěla. Ale u mě bys uspět mohla. Jdeme. Moje loď, R2 je pryč. Asi utekl. Musí být tady někde poblíž. Trendošanský sběrač. Pročesává to tu a hledá, co by sebral. Zavraždil jsi sestru. Síla je v nerovnováze. Musím tě zastavit. Už mám dost těch tvých triků. Nedívám se! Ne! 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 Rada tu misi určitě schválí. Hlavním cílem je přece zjistit, jak separatisté předvídají naši strategii. Ať už je zatím Echo nebo ne. Jen buďte připraveni, až přijde pokyn od generála Kenobiho. Nejdřív musíme udělat tamto. Však víš? Ano, máme. Světelný meč musí být stále v pohybu. Jen tak odrazíš palbu více nepřátel. Plynule. Jedna figura přechází do druhé. Přišel jsem na zlepšení klasické čtvrté formy boje, která je podle mě vhodná k boji proti droidům a dalším střelcům. Teď to uvidíš. Mistře Yodo, Ahsoka je na cestě. Dobře vím, jak důležitý je pro ní tento obřad. Na stol rovnováhu, tak jako kdysi já. Už jsem myslel, že nepřijdete, mistře. A vy? Tak, přišel jste o zbraň. Je po všem. Nezapomínej na druhý meč, Ahsoko. Teď je to dobře. Naučit se bojovat dvěma meči vyžaduje čas. Nestratím tě, Padmé. Jako Obi-Wanova padavanka bys neuspěl, ale u mě bys uspět mohl. Tak začneme. Ty běž do středu. Nastavte si blástry na omráčení. Droidi jsou předvídatelní. Musíš být připravená na cokoliv. Jo, co jiného? To řekni ty mě! Musíme se přizpůsobit. Když cvičil Obi-Wan mě, byli jsme ochránci míru. Ale teď, chceme-li uspět, musí z tebe být válečnice. Tohle bitvu neznám. Zuřivá. Uspěla jsi. Jsi válečnice, jak jsem tě cvičil.